Takže kdysi říkali o tom, že kolik znáte jazyků, tolikrát jste člověkem. Tak nevím. Já jsem před mnoha lety po těch různých basicách a assemblerech a Pascalech a Cčkách, Java a tak objevil Python a pak už jsem nechtěl moc jako do těch jiných jazyků tolik jako zabrouzávat, ale někdy člověk jako musí a jsou věci prostě, které s Pythonem moc nejdou. Takže je dobré se občas rozhlídnout a rozhlížím se. Proč rást? Tak ta motivace za ním byla efektivní běh aplikací. To jsem všichni, že? Efektivní běh aplikací. Je to kompilovaný jazyk, respektive výstupem je nějaká binárka zkompilovaná a ještě, to se dozvíme pak dál, ta kompilace má spoustu zajímavých vlastností, ta kontrola před tou kompilací má spoustu zajímavých vlastností, které se můžou hodit. Takže, když chcete, tak máte nízkourovňový přístup k paměti, k ramce. Jo? Pak si můžete sáhnout na ty dolní části, to, co v tom Pythonu se pohybuje běžně někde v těch vrcholcích, tak tady se dá pěkně zajít nízko. Stejně tak k periferii. No, programování zařízení, IoT zařízení a podobně. Jde to i v Pythonu, micro Python třeba, jo, ale jsou tam omezení. Velký důraz je kladený na bezpečnost. Pak se dozvíme, jakým způsobem toho docilujou. Je to zaměřené i na přehled o používaných zdrojích. To znamená, aby ten programátor věděl, kolik je paměti, kolik referencí, jaké soubory mám otevřené, kde mám jako otevřené konexe do databáze. Takže něco takového, jo, co vám dá tenhle ten snadný a rychlý přehled. Paralelní běh, což je zase něco v dobách, kdy vlastně byl vyvíjený Python a navrhován, tak nikoho moc nepálilo. Ty procesory byly prostě jednojádrové, no, a tomu je to poplatné. Takže to, co v Pythonu se dělá hůř, běh na více jádrech procesorů, tak tady je to normálka. A silný typový systém, to znamená, tam, kde v Pythonu dáte A rovná se 1 a máte to, tak tady to musíte přesně určit, definovat. Tak, srovnání s Cčkem, pokud byste tady byli Cčkaři. Rast, no, dostaneme se k tomu, bude to tam, na slajdíku, jo. Ono je to takové jako 2006, až ale 2010, prostě. Jo. Rust je poměrně mladý jazyk. Jo, v té historii řada jazyků, které máme kolem sebe, tak jsou staré 20, 30 let. Klidně, jo, i víc. Rust ne. No a na druhou stranu Node.js, ten taky není moc starý. Z tohohle pohledu. Tak, byl koncipován jako náhrada, jako nástupce Cčka, C++, to znamená do tohohle sektoru. Když si uvědomíte, co je programované v Cčku, tak jsou to operační systémy. I náš interpret Pythonu, jo, CPython, je programován v C-čku. Třeba počítačové hry. Jo, takže do téhle oblasti, jestli mě hůř slyšet, tak zavře. Je to tam hůř slyšet? Jo, dobrý. Já se snažím mluvit jako učitelsky, tak abyste to slyšeli. Dobrý. Pokud chcete, jo, ten překladač hlídá problémy, nějaké jako rizikové věci, nepustí vás to, taky si to ukážem, čemu vás to třeba nepustí, ale dá se to předvídat blokem unsafe. Takže když chcete, tak mu můžete říct, dělej to trošku jinak. A nedovolí syntaktické nejednoznačnosti, na což se naráželo leckdy v Cčku, že jo, jste někde přidali střední, kde neměl být a ono to dělalo něco jiného, než jste chtěli. A což je taky jako podstatné, není záměrem konkurovat těm vysokourovňovým programovacím jazykům, jako je Python, Ruby, podobně. Odlišnosti. Třeba runtime Rustu je výrazně méně náročný než runtime Java. Java si rozjíždí svůj Java Virtual Machine a je to prostě moloch. Co za druhou stranu, když to máte postavenou nějakou business aplikaci a jo, prostě server našlapaný ramkou, tak vás to za stolik netrápí, ale leckde vás to trápit může, jo, na nějakých krabičkách, IoT věcech, routříkách a podobně. Tak, proti Go,
neobsahuje třeba správce paměti, což může být jako garbage collector. Něco, co by za vás nějak aktivně čistilo, a on to řeší jiným způsobem, jo, jiným mechanismem, což se pak taky dozvíme. Doufám. Tak, nevinucuje použití OPčka, čili je to volitelná část. OP rastu se pak ještě trošku liší. Ono v podstatě, ta historie třeba o OP taky docela zajímavá, jak to bylo tehdy navrženo, jo, v těch začátcích a jak si to ty různé jazyky přiohýbaly podle sebe a podle toho, jak se to hodilo. No a funkcionální programování podporuje takové funkcionální rysy, má tam takové jako zajímavosti, že když zřetězíte několik těch funkcí do sebe, tak on v rámci té kompilace dokáže ty akce sloučit jako do jednoho bloku. A nedělá jedna akce, druhá akce, třetí akce, ale dokáže to zahrnout do jedné části. Ta historie. 2006, 2010, 2015. Takže verze 1, to vezmu takhle odzadu, se objevila až někde v tom roce 2015. Mimochodem, všimněte si ten graf, pokud to nevidíte dobře, tady je 0%. Není to tak, že by to bylo odstřižené někde. A tady někde by bylo 1%. Takže Rust aktuálně se pohybuje někde na 0,8% jako v TOB, jo, jako v tom měřítku. Což... No možná otázku, co je to TOB, jako to nějaký index, ale nevím. Jasně, je to vlastně index oblíbenosti, a teď tady je to zaměřené na programovací jazyky a sbírá se to, TOB to tuším sbírá podle toho, jaké jsou dotazy prohlížečí, tuším, jak moc se vyhledávají. Indexy jsou úplně uniče, protože obecně vyhledávají lidi jazyky, se kterými oni umí, takže hledají indexy. A hledají jazyky, které jsou vyhledávají. Jasně. To není podle hledání, kde bude prostě řádku na GitHubu. Jo, nebo možná tohle. Jo, ty obe. Takže počet řádku na GitHubu. Jde o to, že o co se opřít, jo, v těch statistikách. Takže většinou bereme něco, co aspoň trošku o něčem vypovídá. Je jasné, že když ten jazyk ani nikdo moc nehledá, tak může to znamenat, že máme obrovské množství programátorů, kteří už to nepotřebují znát, no, ale spíš je pravděpodobnější to, že ho nikdo nepoužívá. No, jako je potřeba si to filtrovat. Mimochodem v tom TOB indexu je Python aktuálně první. Nejvyhledávanější, nejpoužívanější. Do toho roku 2010 tam se bere jako začátek Rustu. Ten 2006 byl projekt, ze kterého Rust v podstatě vycházel. Ty kořeny Rustu míří někam v Mozile. Mozilla a její některé aktivity, takže tam vlastně byly položené základy. Jo? Rustu. Tak, zase statistiky. Tady ho mají zařazené a byl to rok, tuším, 2019, že byl jako řazen mezi nejrychleji rostoucí jazyky. No a zase jsem dal to jenom jako upozornění, že i když ten jazyk má malé procento použití, tak že má potenciál, snad, doufejme. Takže tady je pár jazyků takových, které jste možná slyšeli, Go, samozřejmě. A je tam zobrazeno, je to hypotetický graf, zase z čeho ty data vychází, nemám úplně přesně, ale mělo by to naznačovat, že Rust by měl být rychlý a zároveň bezpečný. Platformy, kde ho můžete použít, Linux, Windows, Mac, to jsou ty hlavní platformy, dá se rozjet i další na ARMech, iOS, Android, a WebAssembly, čili ve webovém prohlížeči na straně klienta. Jo, to se dá říct. Tak, podobnosti s Pythonem, jsou to spíš takové pár drobností, jenom co mě ťuklo. Právě to, že nepotřebuje to OOP, jako není to tam, musíte dělat OOP, jako mají jiné jazyky, to má i společné s Pythonem. Ten třídní model toho OOPčka je trošičku taky jinak postavený, ani nevynucuje to funkcionální programování. Datové typy, ty základní, klasika, boolean, integer, real, char, jako stringová záležitost, a tuple a array, takže políčka. Pak samozřejmě toho je to mnohem košatější. Takže instalace, stránky, kde je popsán postup instalace, tak, a to mám tady Linux, takže vycházím z toho. Na Windows ten postup bude pravděpodobně trošku jinačí. A
Je dobré si uvědomit, že vlastně budete potřebovat nějaké trošičku nástroje pro to kompilování. Takže tam je, tohle by se mělo instalovat z pozice roota spíše. A pak ten, pak je tady, co se tu děje. No, stáhne se skriptík, který se spustí. Takže spuštění skriptu, což je instalátor. Tak. No a Rust V je kontrola verze. Hello World, jdem se na to mrknout. Když se podíváte, pak je vidět syntaxe a ještě nám tam straší Keystone, ale zatím nic není pod tím. Dobrý, už smizal. Nezmizal, to je divný. Dobrá, takže je tam tedy main, je tam nějaká funkce, která se jmenuje takhle klíčové slovo. Print line, hello world a zkompilování. Takže to můžeme omrknout, jak by to fungovalo. Jo. Mrkne na to. Tak, takže Rustík. Rust Projects. Já to zvětším, nebojte. A hello world. Tady jsem to trošku... Tady jsem to trošku zkoušel, jo, takže takhle. Není to ten příjemný svět, jaký známe z Pythonu, že teda závorkovat musím až něco, ale závorkují se tady ty jednotlivé části. A když to vyskočím, Rustce a hello world, takže prosím. Teď to trvalo docela dlouho, ta kompilace. Když to spustím po druhé, už by to mělo být rychlejší. Tak, ta kompilace rovnou vygeneruje soubor se stejným názvem, když se nedají žádné další parametry a dá se spustit. Takže, hello world. Jo? Pile. Tak, to byl hello world. Mám tam ještě pár dalších ukázek. Jedna z nich by mohla být můžem třeba počítadlo. Tady tohle počítadlo se nevykoná. To selže při překladu. Ještě to možná trošku zvětším. Možná zvětším. Selže při překladu. Normálně bychom řekli jako OK, že jo, tady mám nějakou tu hlavní funkci, tady mám teda definici proměnné, a teďka tu proměnou tady budu inkrementovat a vypisovat a inkrementovat. Takhle by to jako člověk vzal jako normálně, ale právě Rust má ty specialitky. Já už jsem myslel, že to mám zkompilované, ale dobrý. Tak jo, vlastně. Ono to nepůjde zkompilovat, to je ono. Rust C. Počítadlo jedna, takhle. Těch hlášek je tam požehnaně, takže to trošku zmenším, ale snad to půjde přečíst. Tak, co to říká? Nelíbí se mu, tahle ta věc, prostě nelíbí se mu, že jako bych navýšil i o jedničku. Jo? A říká, tady jestli z tohoto jde pochopit, assign twice to immutable variable. Prostě nechce přiřadit nic do té neměnitelné, jo, že ji bere jako, že je neměnitelná. Prostě tam je hodnota, a nikdo na ní nesahejte. Aby to fungovalo... Jo, že to je takhle hezky... No, to je prostě... Že to mají hezky sformátované. Jo, no, dobře. Tak, jo, já vždycky trpím, když debuguju něco, kde ty chybové hlášky se lijou někde do nějakého logu, nebo ani vůbec nejsou, prostě to někde spadne a musíte to někde lovit. Takže já jsem rád za ten Python. Ale je pravda, že to je jako hezky poskládané. Tak, a aby to fungovalo, tak je potřeba udělat tohle. Jedno slovíčko je tam navíc. Mut. Tadyhle, mut. Jo, takže s mutem navíc, už to bude fungovat. Jo, takže to už mám i zkompilované a takhle to prostě počítá.
No, dobrá. Nekonečný cyklus, nekonečný, já ho nemám úplně nekonečný teda, ale můžeme se mrknout. Jo, docela velké číslo. Bohužel třeba nefunguje jako v Pythonu, že bych si tady řekl, prostě udělej tohle. Tam ten, tento zabití tam mám jako schválně, by bylo vidět, že ten loop, jak z toho loopu vyskočit. Hezké je, že nemusíte dělat nekonečnou smyčku třeba jako while to Pythonu. No, dělej do nekonečna. Prostě je tam na to smyčka samotná, dělej do nekonečna. A je jasné, že to musí někde vyskočit. Takhle velké číslo už neprojde. Musím to trošku zmenšit. Jasně, nebo bych mohl, jo, mohl bych tam udělat menší, takže rastce a nekonečno rastce, nekonečno, jo, takže není to tak úplně nekonečné, my víme. Chtěl jsem na tom ukázat, že to můžu podobně jako v Pythonu, prostě nějaký výpis, Ctrl C, reaguje to na, jo, přerušení klávesnice. Jsou programovací jazyky, které to nemají v obsluze. Prostě jakmile uděláte nekonečnou smyčku, tak musíte buď nějak vnějšku sestřelit ten proces, anebo smacku. Tak, a ještě for cyklus, jenom předvedu. Je to podobné tomu, co známe v Pythonu, akorát bez toho range, jo, mám tam rovnou čísla, jo, 1 až 10, print line. A když to spustím for cyklus, tak to vypadá potom, ne? Tam měl něco jinačího, jo, takže takhle, takhle to vyjede. Co může být příjemné pro Pythonisty, že to rovnou v podstatě produkuje binárku. Když se podíváte, tak velikost těch souborů je kolem 3 MB, jo, to znamená, já tady udělám Hello World, ale má to 4 MB. Je to tím, že při té kompilaci on si vezme celý ten svůj runtime, to je to svoje běhové prostředí, které potřebuje proběh na té dané platformě. No, ale pak už de facto nemusíte řešit, pokud tam nepoužijete nějaké další externí jako knihovny, zdroje, tak jako nemusíte řešit, jo, jak to převést do nějakého exáče a tak dále. Takže binárky, dá se to spustit, no, to vypadá binárka. Elf je linuxovský, něco jako exáč ve Windows. No, tak, a ještě zabrousíme zpátky. Že Hello World, kolem Rustu se narazíte zcela jistě na některé z těch programů. Když to budete instalovat, tak budete pořád nebo updateovat a podobně, bude se vám hodit tenhle ten programeček, tenhle Rustup, říkají tomu chain, toolchain instalátor, a nejenom instalátor, a toolchain nástroj. Update, install, show, run, dot, je tam docela vtipně řešená dokumentace. Tak to můžu schválně ještě ukázat. Rustup. Rustup dots. Jo, takhle. Jo, takže otevře to prostě webovou stránku, kterou máte offline. A tady máte dokumentaci, takovou základní popis těch věcí. Podrobnější dokumentace potom na webových stránkách. Mají docela pěknou dokumentaci. Tak, jdem sem. Rustup. O, teď mám posouvání místo, abych měl F5, listování, jo, dobrý. Zajímavé. Tady slideshow. Tak, nevýhody. Samozřejmě nevýhod by bylo ještě spousta, ale některé. Jo, takže některé části jsou stále v aktivním vývoji, to znamená, že se mění i docela jako významné části. To, co byste třeba v Pythonu už nečekali, tam je to poměrně stabilní. Když se něco děje, tak tam jo, dlouhou dobu deprecated a podobně. Tady ještě pořád ten vývoj je takový živější. Zatím nemá vybudovanou tak širokou základnu knihoven, to je jasné, protože se ještě nepoužívá tolik, ale pracuje se na nich. Nebo tam, kde to má smysl, tak je budujou. Menší komunita, menší rozšířenost, menší množství pracovních nabídek, pokud byste chtěli někde rastit. Tak. Zajímavosti a to si nechám. Takže toliko k úvodu do Rustu. A nějaké odkazy potom. To je odkaz na seriál od právě toho Tišnovského, Narutovi. Tady Dropbox. Jo, to pak řeknu v těch zajímavostech. Ještě.
Dobrá, takže jo. Takže takhle k tomu úvodu. Nebudu ukončovat. Jestli jsou nějaké dotazy, které budu schopen zodpovědět? Asi. Dobrá. Já. Ano. Jo, a že jsem to tam nezmínil. My ho máme i tady v Perexu vlastně zmíněn. Mezi balíčkovací systém v podstatě se dá použít to cargo. Jo? To divné, že mi tam vypad sladík. Dobře. No a Rust, cargo. Dependency jsou věc, která nás tak jako občas i v tom Pythonu trápí, že? Která verze a teď třeba utíkáme do toho venvu a tak dál. A cargo je balíčkovací systém, package manager. No, a nevím, jestli by Tomáš potom k ním řekl podrobnosti. Já bych mohl rozpočet si projekt, myslím, že by se mi takový líbí. Každý projekt dostane prostě svůj cargo, teďka to mohlo dostat dependency. A to cargo se o všechno stará. To znamená, že mám vlastně registry, nebo to instaluje třeba jako zbytový existuje nějaký online registr, který teď nevím, jak se jmenuje. Ty balíčky se jmenují crates. A ten to má, no člověk normálně dá prostě jako v Pythonu, prostě jako verzi, název a verzi toho balíčku. A to se to všechno stává s tím snovem. Tak já zase to dneska zpomám, že by to zase pomohlo. A musím říct, že jsem teď rozdělený a pozorujeme ten jeho, že mě jsou tady u jiných, asi to třeba rozdělám, že ten jazyk samotný už v tomhle tom práci těch balíčků, tom kargu, možná, že to asi vlastně budeme nějaký. Počko, když to nemá registry, počko si veškerý dokumence stavují třeba z GitHubových repozitářů. To v tom kargu určitě jde, jako tam prostě být nadstavky. A co se děje, že to kargo samo nezajišťuje jen stažit těch balíčků, ale i vytvoření projektu, vytvoření toho alestáře, vytvoření strojů, smutný do projektu a zdrojení. To se mi hrozně líbí a myslím si, že nám to Python se líbí, protože ty balíčky, prostě projekty v tom Python potom nemají jednotnou struci. Když to v tom Rustu, to všechno vypadá stejně, tam je ten jako master, který je veselýho, s člověkem jsem dělal v tom kargu, jak to ani jinak. Tak ono v tom Pythonu se taky posouváme, ale není to tak rychle, jo? Jakože bývaly časy, kdy jsme neměli PIP. Doučko nemá fixní strukturu projektu. Ale co třeba má? Tak má notivní poznámky. Takže automaticky to napíše. Tak se překládá informátky. Informátky jsme to napíšli. Takže nemůže se stát, že to, co bylo pro to jízdy formátování. Já to dávám na vás, aby případně posluchači slyšeli. Já třeba dělal zpětně na tom, co je všechno na jednom tlaku, když se člověk pojím to tak jestli máme. Jinak tady jsem vydlávnul vlastně na tuhletu otázku, je to jako frequently asked question k tomu kargu, proč vlastně to řeší radši po svém, než tím GitHubem, no? Podobně vlastně na to se reaguje. Gočko i Raz vznikly vlastně v podobné době, v řešení podobných věcí, ten Rust mířil víc do té jako offline sféry, to Gočko bylo víc jako onlineové, ale jsou to takový jako, když ne bráchové, tak bratrance, no, v těch benefitech, co přináší.